Já vás vítám u dalšího videa na hru Far Cry 3 a dneska se podíváme tady do strip klubu. Jenom vtip. Jsou tady trošičku ženy, takovýhle. Který se tady lísá k bedně. Teď jsem za tebou, holka. No jako nic moc, no. Služby. You wanna taste? Let's work something else. Na madraci takovýhle. No dobrý. Takže tady vlastně nemusíte mít ani pohlavní styk. Tady stačí si lehnout na tu madraci a už byste mohli něco chytit. No tak jo. Jsme vlastně ve vesnici, která se nám v minulém díle zjevila v takovém snu zdrogovaném. A všechno to začínalo tady. Musíme sehnat pro Citru nějakou takovou dýku. A my si teda pokusíme nějakým způsobem získat, i když vůbec nevím ještě jak. Se jdem na to podívat. No, tak ono je, ježiš ty vole. Tady to vypadá. No. Docela hrůza. A my si asi zahrajeme pokr, jak to vypadá. Ale normálně jsem říkal, jako, že pokr teda hrát nebudeme. Zatím. A tak asi to mělo nějaký důvod, no, protože si ho taky tak budeme muset zahrát, takže. A tady vidím, že mají stejný program, jako jsme měli úplně na začátku. Takový to zero špil. No dobře, tak jdeme si zahrát. Did you hear about Snow White? Shut up about Snow White. Every time you tell the story we're playing. What the hell are you talking about? Snow White escapes from Foster's prison camp. Next thing you know, he's killing guys with a machete. Oh, that's the worst version of the story I ever heard. You ruined the drama. Sounds like Hoyt needs to step in. Yeah, if it's true. Hoyt would make quick work of a guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete. He already did with the owner of the mine. Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right? What'd you say you look like again? All in. Play. That's the guy from my vision. He's gonna lead me to Keith and Oliver. No. Jako myslel jsem, že si zahrajeme ten pokr, ale no tak nic, no. Tak příště. Každopádně musíme tady to sledovat. A tak běž, ale. Tak jo, máme ho sledovat, aniž by nás viděl. Close. Not there, but man, almost. I gotta keep up with him. Gotta cut down on the caffeine. No, jsme teda jako dost nenápadný. Jak se tam vykouktil za tou krabicí. Not there, but ghosts. Johns. I wrote it out. It's not that often I get to hold a pen. So much for English school. Here's your money. Take him in, Saru, get rid of him. Hey! Fucky, fucky, sucky, sucky. Those words interest you? I'm working tonight. We all are, baby. Hey, fucky, fucky, sucky, sucky. Tak se dneska balí.
já s ním souzdávám. Please don't take your mission. You like what you said? Feel better? You lied to me again. Nechybej. To byla hodná kurva zrovna. O, tak ten nás uvidí, ne? Nebo ne? Já si myslím, jako, že blbej není, on bude vědět, že jsme tady. Bude vědět, že nás, že ho někdo sleduje. Vždyť s ním držím krok. Tak už tam zalez. Tak jdeme za ním dovnitř. You have 10 seconds to tell me who you are before I remotely detonate the C4 under the table and this whole place explodes like a pop bottle. Jesus. I doubt it. 5 seconds. Jason Brody. Really? Yes. So you're Snow White. Yes or no, which one gets me blown up? Pragmatist. Promising. But do you consider yourself a patriot, Mr. Brody? Thing is, the real patriot doesn't just put his hand on his heart while holding a hot dog at the ball game. That's a gosh darn cakewalk, pardon my French. The real patriot suckles at the teat of Lady Liberty. Upon hearing of the death of a brother at war, the real patriot asks, "Did we win?" And then rejoices at the pronouncement of victory. So, are you a real patriot or one of those Walt Whitman hippies who cries when the jean store runs out of pocket squares? A real patriot. Bingo. That's what I like to hear. By the way, Voss has your friend Oliver Carswell, and I'm zeroing in on Keith Ramsey. Why are you looking for them? It's my job to know this island inside and out. I can help you, but you gotta play the game. There's something I'm looking for. We'll trade favors. Deal. No, tak aspoň, že jsme do povětří nevyletěli. Ale já nevím, jestli jako kecá, ale fakt je pod stolem. Jo, je. Ty vole. Dřív jsem si nikdy toho nevšimnul. A ono tady přímo čumí na mě. Tak co pro mě máš teda? Za nabídku. Jason. What are you? Some kind of spy? I'm not gonna confirm or deny that. Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Oh great. I need to get help from the army and the government. You can't. I'm embedded, not really in contact with Central Intelligence. So, you're alone here? No. You kidding? I got a whole team. They're out in the field, but they'll be back. These scans they sent have opened up a grade A can of worms. I can't talk to you about it, but trust me, it's big. Sounds huge. I need more info, though, from the source. Flammenwerfer. Flamethrower. This beauty was invented in Krautland. Hoyt Volker is the boss of a very good friend of yours, Voss. He also happens to run the largest slave trading ring in the South Pacific. On top of that, he grows drugs. If we set fire to his fields and his boat, he's gonna canoe over to this island. I get what I want, and we learn more about your friends. Capiche? I feel like that's only an Italian thing. Only Italians can say that. It's like spraying furniture gold. You know what I mean? Anyway, here's the gun. Wow. Thanks. That's what I like to hear. Don't forget the boat. Yeah, I got it. I'm trusting you on this thing with Hoyt. Tak jo. Vezmeme si to, ale... Jej, místo čeho jsme si to vzali? My to máme místo, ale já bych si to vzal místo
jiné zbraně. Místo tady toho. Tady to věřím, že se nám bude hodit víc. Tak jo. Tak jdeme. I'll play ball as long as it gets me closer to finding my friends. No tak ale kam se musíme dostat? Ty mi něco řekneš nebo? To tady někde označený nebo? Nevím jako. Maybe Dennis knows more about Hoyt. Hey, Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something. Funny. I've never heard of such a man here on the island. Yeah, he told me about Voss's boss, Hoyt. Hoyt Valka. Stay away from him, Jason. You think Voss is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. He took Voss's mind away from him. It is he who pulls the strings. Wow. Okay, I'll be careful. No. Tak kam teda? Co máme tady nejblíž? Aha, no to není zas tak daleko. No, tak si tam teda zajedeme, jestli teda najdeme tady někde poblíž káru, která by se nám dost hodila. Protože to nechceme mít pěšky. To nechceme. Než odpali ty vybušiny, vyrobí tomu. Co? Aha. A jako musíme to dělat na 100%, nebo je to jenom taková jako rada do života? Tady je kára. Tu si určitě vezmeme. Pěšky bychom tam byli za týden. Tak jak je na tom zkrátka? Jo, není to moc. Není to z velkého kopce. Tak to zkusíme. No tak doprava se trošku zkomplikovala. A naštěstí už je to jenom kousek, takže... Co tady řve? Jo, pejsci. Pejsky necháme pejskama. Tak tady už bychom si je... mohli označit, ale kde to... kde ono to jako původně začíná? Takže to je někde pes. Tam je taky něco. Tady se něco hejbe. To je jako pes číslo 2. Jo. Pes číslo 2. A na to by nám ta odstřelovačka mohla bohatě stačit. Jo, oni už ví o tom. Proč mi to dalo teď konto? Prčic. Tak ještě jednou. Vždycky, když někam vletím, tak mě to zabije. A potom mám jakoby druhou šanci, jo? Co? Tak
Gotta try the flamethrower. No, jo. Do prčic. Proč nejde ta likvidace řetězová? To by mělo fungovat. Ale víte co, hoši? Já na vás seru, já vás také podpálím. No. No, šup. To je jedna z nejzábavnějších misí tady ve Far Cry. Prostě ničit drogy. Tady je ten plamenomet. To by mohlo stačit. Sem budou nabíhat asi. Stá se mi to, nebo jsme trošku jako takový zhulený? Se hejbe ten obraz. Tak kde se to dělá? Tak já tady furt některý slyším ještě. No tak to vypadá amazing. Tady jsou další. Nejde. Už.
No, takže náš první těžkoděnec. Zatancuj si, no. No, a je to. Všechno potřebné jsme sdělali. Takovéhle šílenosti mi vůbec ale nevaděj. Joj. Šílenost taky byla spadnout, teď končí, jo. Takže si to tady trošku ještě vylutíme, protože těch truhliček tady je celkem dost. Je tady i hodně munice, což se nám strašně hodí. To jsme trošku plýtvali. Ale máme toho celkem jako dost. Ale zdarma hlavně tady injekce. Nějaký to lutění. Tady ten těžkoděnec by mohl mít hodně rezavínuš. Tak co to je? A 9 dolarů. Takže bosové tady mají taky trošku jako špatnou výplatu. Ekonomiku mají v prdeli taky. Tak ještě tebe okrademe. A tady bylo jako fakt hodně toho. Co, už to máme všechno? Snad jo. Ještě tady je nějaká truhla. Tu je. Tak, lékárničky už máme teda to, plný. No a teď co, je to všechno zničený jako. Nebo máme jako uniknout z té oblasti, nebo... Jo, počkej, my máme vlastně to další úkol tady. No jasný. Takže se tam musíme jako vrátit. Jaj, teď je to přece jasný. Než mi to dojde. Počkat, jsme nějak mimo, ne? Kde to seš? Jaj, to už je tady ten barák. Jsem nevěděl, že to je hned takhle na začátku. I love the flamethrower. Those Germans, what can I say? They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece. Thanks. Hey, you ever go out on recon with your guys? There's a reason I have the American flag in here. In here, there's society, there's order. Out there, the jungle, the synapses in our brains go dark little by little. You forget where you're from, who you are. Yeah. So, what about my friend Oliver? I'm almost burst this thing wide open. I can feel it. By the way, you're getting popular. Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade? That's why I love you, Voss. You make me laugh. Everything in business is so goddamn serious. But you, sir, what about Snow White? You know what, I don't give a fuck about him. I don't give a fuck. Really? Then why am I here? Once you've got the ransom money, his friends are gonna be sold like that. I shot his older brother. I did what you wanted with his younger brother. He's my sister. She's inking that white boy. I don't give a fuck about your family. It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car. Therefore, I would like it if you gave a fuck about Jason Brody. Okay, Hoyt. Okay. All right. Fantastic. Ah, I'm really loving this weather. What's the name of that village down the road? Barristown?
bunch of native sympathizers. They stole the transportation manifest that's close to my heart. I'd like to pay them a visit. Nice to see you, Voss. Better make your way to Barristown. I bet Oliver's on the manifest. Who has it? I'll tell you when you get there. I gotta keep on working. See yourself out. Tak jo. Takže máme další úkol. Tentokrát musíme... Ježíš, proč je všechno tak daleko? A tak půjdeme nejdřív sem. Půjdeme si to trošku tady osvobodit, to stanoviště, ať se nám lépe cestuje. Protože v téhle části mapy... Máme pouze jenom tady stanoviště na rychlé cestování, ale nikde jinde už. Takže vlastně tady vlastně musíme všude autem, pěšky, co já vím. Takže by se hodila zase nějaká kára nebo něco. Snad tady něco je. Tady bude zase hovno jako minule. Ne. Já bych si tak tipnul, že tady za tím mostem by mohla být nějaká kára. A nebo jsem dost naivní. To jsou kračluny. Skútr. No tak, tady přece musí být někde poblíž nějaká kára. To my to tam dojdeme ještě pěšky, no tak na káru sereme. Já už vidím to stanoviště, takže... Kde máme foťák, uděláme si nějaký jako hezký fotečky, uděláme nějaký panoramata. Teda bez toho listí. Půjdeme někam na vyšší místo, protože abychom to lépe označili, tak vidíme dost hovno, jak je to oplacený. Tak mě tady něco nekousne do zadku mezi tím, co si tady budu dělat panoramata. Tak, kde jsou ještě nějaký... ...luzeři. Tak to je asi všechno. Já, když máme dovednostní bod... ...tak bychom ho... Počkat, co tady máme? Jo, už máme i ty výbušný. No dobrý, to teď ne. Dovednosti. A kde máme to plížení? Jo. Přesně tady to máme. A co jsme to ještě chtěli? Likvidace a okrádení. A to se nám taky hodně hodí. Takže to máme toto. A tady to zase příště. Smrt ze spodu. Počka, my máme jenom smrt z výšky, ale to smrt ze spoda, to by se nám zrovna hodilo. Počka, tady. Tady ještě jeden, toho jsem musel hned označit, než zase zmizí a já ho potom nebudu vůbec vidět. Takže musíme se nějak... přiblížit. A to už je úplně jiný. Tebe asi nevyzrajeme. Jojojojoj. Oni si to asi všimli. Ale ještě jsme v pohodě. Fight! Whoever did this!
No a je to. Krásně nám to všechno vyšlo. Máme i očarovaný, takže nám úplně to všechno ušetřilo strašně moc času. A máme další dovednostní bod a my si dáme teda tu likvidaci ze spoda. Aby jsme je z tý Římsy dostali. To je úplně strašně šikovná věc, hlavně na ty stanoviště. No, jsme se skérovaný. Tak, tady to máme všechno plný, tady je paměťovka. Doplníme si asi munici. O, počkat, asi nejdřív. Cože jsme se... Že jsme to vyměnili. Tady to jsme vyměnili za plamenomet. Takže to si teda zase dáme. Tady to jsme měli tady. A... tu útočnou pušku. Mohli bychom si teď zkusit dát tohleto. Ale já teď si. Já si to nechci moc jako vylepšovat právě. Tak bychom si tam mohli dát jenom. Dáme si jenom tak. Zjistíme, jak střílí. Ještě si doplníme munici. Tak a je to amazing. No. Ale jo. Can you help out with the items on the bulletin board? Ne, vůbec nemám na tebe čas. Tak jo. To máme hotový. Z toho označíme. Ono to sice svítí, ale... Když se toho označí, tak tím nic neskazíme. Tak. No tak snad tam dojedeme pořádku. No já to radši vezmu dolem. Ty moje zkratky. Známe to. Když jako já nejsem špatný řidič, ale... Jo, musím si zapít světla a my jedeme podle předpisů. Willis, Matt Barris Town. There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected. Ježišmarja. Tak a... Já už asi vím, co to je tohleto. No. Snad je nezabijou. Tady je vesnice v plamenech. Tak se s tím budeme muset nějak vypořádat. A to uvidíme teda až v dalším videu, takže tady to ukončíme. A mějte se teda fajn. Tak čau čau.